Takže ahoj, já vás zdravím u tohoto videa. Je to jedno z prvních videí a já se budu snažit pro vás točit videa z míst, které máte rádi, a jedno z takovýchto míst je v obci Chanovice. Za mnou se nachází rozhledna, která se jmenuje Na vrchu. My se tam půjdeme společně podívat, ukážeme si, jak rozhledna vypadá, ukážeme si ty jednotlivé záběry z toho okolí a pak vám ukážu Chanovice jako takové. Zde se budeme potom ještě podívat na jednu takovou zajímavost, a to se jmenuje Žižkův kámen. Na to se moc těším. Takže já myslím, že není na co čekat a jdeme dál. Takže přátelé, nacházíme se přímo u rozhledny, ale bohužel rozhledna, jak můžete vidět. Hallo. Open the door, bitte. Please. Open. Zavřeno. Takže se vrátím zase někdy, až bude otevřeno, abych pro vás natočil krásné záběry z výšky. Ale nebudeme zoufat, půjdeme tady dolů a tady nedaleko té rozhledny by se měl nacházet takzvaný Žižkův kámen, tak se na něj společně podíváme a jako potom úplně na závěr vám ukážu, jak vypadá panství v Chanovicích. A proč bych dneska chtěl být takhle malým, možná takhle v 9. třídě velkým žákem, protože takovou školu jste ještě neviděli. Jdeme na to. Tak přátelé, kamarádi, jak jsem slíbil, za mnou můžete vidět dominantu tady v Chanovicích. Je to takzvaný Žižkův kámen a k tomuto kameni se váže totiž jedna taková legenda. A té legendě by se dalo docela věřit, protože Jan Žižka z Trocnova, který dobýval hrad Rabí, tak si sem vždycky odskočil a záměrně chtěl ještě vyplenit zde po levé straně obec Chanovice. To se mu ale nepodařilo. To si ukážeme potom v následujícím videu. Za mnou totiž vidíte ten jeho kámen a vidíte tam takový důlek. A podle pověsti tím, že se snažil vyplenit, doslova vyhladit tady tu obec Chanovice a nepovedlo se mu to, tak ten důlek naznačuje, že Jan Žižka tady seděl docela hodně dlouho. No a my se půjdeme podívat dál a půjdeme se podívat přímo do středu oněch Chanovic. Jdeme. A nyní už se nacházíme v samotném srdci obce Chanovice a to, co uvidíte tady, tak to je bývalá tvrz, která je přestavená na zámek, takže z té tvrze oni postavili takový zámek a několik staletí to patřilo rodině Chanovských z Dlouhé Vsi a potom několik dalších šlechtických rodin vlastnilo tento zámek a ve 20. století tady byla základní škola a teď navazuju na to, co jsem říkal předtím, že bych chtěl být dneska takovýmhle žákem a chodit na základní školu, protože až uvidíte základní školu v Chanovicích, tak budete závidět jako já. Tak se mnou pojďte podívat, jak takový zámek vlastně vypadá. A toto je od Žižkova vrchu vlastně jedna z přístupových cest, takže tady za mnou můžete vidět celou tu krásu. Takže přátelé, teď se nacházíme v Chanovicích přímo na zámku, přímo na jeho nádvoří. Tadyhle po pravé straně, tady můžete vidět informační centrum. A tamhle bývalá konírna, teď se tam pořádají koncerty. No a jak jsem vám říkal, tak ta škola, jak to je tahle nádherná budova, na který se teď půjdeme podívat, a tam sídlí 2. stupeň. Tak pojďte, vám to ukážu. Tak přátelé, my se půjdeme podívat na tu školu a jak jsem říkal, vyučuje se tady nyní 2. stupeň a když žáci mají, dejme tomu, volno nebo mají nějakou volnou hodinu, tak většinou času můžou trávit v parku, do kterého se půjdeme podívat. Ten je součástí tohoto zámku, této bývalé tvrze, kterou Jan Žižka jaksi nedobil a my můžeme být rádi, protože jsme svědky toho, jak se to dá nádherně skulpturnit, jak se dá zachovat takováto památka a opravdu tady to máte napsané, že je to základní škola. Ale když si představím ty šlechtické rody
A dokážu si představit toho rytíře, nebo toho hraběte, knížete. A ten má svoji komtesu. A ta komtesa ráno vyleze, takhle se postaví do této branky, udělá tak se pojďte podívat. Já myslím, že zrovna vy byste to udělali taky. No prosím. Takový byl výlet dnes v Chanovicích. Jak můžete vidět za mnou, tahle nádherná dominanta toho chanovického zámku je opravdu krásná. Je to nádherné stavení, ten park je to tady veliký, rozlehlý. Máte tady opravdu až tamhle vzadu kamennou zítku, takže obrovská obora za celým tím stavením. Je to krásné, takže pokud byste chtěli, máte tip na výlet, kam vyrazit, za mě určitě doporučuji. Říkal nám jeden místní pán, že od června jsou tady slavnosti, že se tady za den otočí 3 až 4 tisíce lidí, takže v létě si myslím, že to asi bude pěkný šrumec, ale může to stát za to. Právě tam, jak jsem vám ukazoval onu konírnu, tak v té konírně se pořádají koncerty. Takže je dobré si to ohlídat na portálech chanovice.cz, přímo na informačním centru. A ještě jsme dostali jeden takový tip, a to vám už hodím jenom potom do prostřihu toho videa, a budou tam vlastně staré budovy, to takový skanzen, kde oni někde rozeberou nějaký barák a pak se tady z toho nějak to postaví, takže jsem na to docela zvědavej. Teď se tam půjdeme podívat a já se tímto s vámi dnes rozloučím. No a my se zase třeba někdy příště uvidíme. Mějte se krásně a krok sem, krok tam.